tam třetí ročník. Dnes si zahrajeme na detektivy. Já jsem vám tady napsala stupnici E-dur a k tomu jsem vám napsala tonické pentakord, nebo jeden tonický pentakord, sextakord a kvartsextakord, tedy obraty tonického pentakordu. Ale samozřejmě, když se podíváte na tu stupnici, tak v té stupnici jsou záměrné chyby. Já jsem tam záměrně udělala, nebudu vám říkat kolik, ale je jich tam docela dost chyby. Takže vy si se podíváte tady na tu stupnici, přepíšete ji ale tak, jak je. Nebudete ji psát správně, přepíšete to přesně tak, jak to mám já. Potom si vezmete nějakou kontrastní barvičku, červenou nebo nějakou, a schválně tam zakroužkujete ty chyby, kde jsem je udělala. Jo? Aby to nebylo jenom tak, že prostě si napíšete tu E-dur stupnici správně a nebudete ty chyby hledat. Takže ještě jednou, stupnici přepíšete špatně, tak jak je, opravíte chyby a pošlete mi to. A potom k tomu můžete ještě napsat i tu její správnou variantu. Jo? Tak, já vám jenom ještě, abyste to neměli takovou kratičkou, tu videolekci, já vám ještě tu stupnici E-dur zahraju, abyste ji slyšeli, jak tedy zní. Takže začínáme od tónu E1 a hraju. Pro dnešek je to vše a já se budu těšit na příští hodinu. Naschledanou.